Tak dovolte mi, abych vás přivítal na našem malém shromáždění, při kterém si připomeneme významného sušického rodáka, absolventa sušického gymnázia, režiséra Národního divadla, profesora Pražské divadelní akademie muzických umění, pana Františka Salcera. Při této příležitosti bychom vám také rádi představili pamětní desku, která bude následně umístěna na jeho rodném domě v ulici Tomáše Garrigua Masaryka. Ta deska je tady v mé pravici. Je mou milou povinností přivítat čestné hosty, paní docentku Evu Záhlavovou, dceru Ladislava Salcera, neteř Františka Salcera. Dobrý den. Děkuji. Paní Nadu Konvalinkovou, filmovou a divadelní herečku, a paní Markétu Jahodovou, rozhlasovou režisérku. Dvě žačky Františka Salcera. Na dnešním shromáždění nebo připomínce je také přítomen vnuk Amálie Salcerové, sestry Františka a Ladislava, Petr Sedlecký se synem Davidem Sedleckým. V neposlední řadě vítám i představitele města Sušice, místostarostku paní Věru Marešovou, členku rady paní Milenu Nagmarovou a samozřejmě pana starostu Petra Motla, kterému tímto předávám. Dobré dopoledne, dámy a pánové, je mou umělou povinností vás přivítat zde v obřadní síni Sušické radnice. Je to místo, kde se odehrávají významná setkání, vítání občánků, svatby a dneska je to vlastně připomínka významného sušického rodáka pana Františka Salcera. A město v posledních letech se snaží připomínat osobnosti, které vzešly z našeho města, protože si myslím, že tyto osobnosti, jejich osudy tvoří svým způsobem i historickou paměť našeho města, jsou inspirací a já jsem rád, že město na tyto své významné rodáky nezapomíná. Pan profesor to vlastně, bych řekl, obrazně dotáhl nejdál, protože skončil ve Zlaté kapličce, kde mimochodem jeden z základních kamenů je právě tady ze Sušice. Takže to je taková symbolická nit, která se táhne vlastně tím osudem. A já jsem rád, že jsme se dnes tady potkali a ta deska, která tady je zatím jako na ukázku, tak věřím, že se nám v nejbližší době podaří osadit na nově opravený rodný dům pana profesora. Takže přeji vám krásné dopoledne, ať se vám Sušici líbí nejenom dnes, ale kdykoliv do ní přijedete a předám asi slovo tady našemu průvodcovi, řediteli kulturního centra Sirkus, panu Jiřímu Sezeckému. Jeho jméno se tam asi objeví, stejně tak, jak by shodou okolností pro mě úplně nepochopitelně jméno Motu. Takže hezký večer, dopoledne. Děkuji panu starostovi za milá slova. A teď, kdo tedy byl František Salcer, já prosím o promítnutí krátkého příspěvku z kalendária. Ještě dáme to ještě. Určitě. Chci vědět jen jedno. Co má dělat žena, jejíž kabelce zůstala poslední tisícovka a které dává její milenec náhle s Bohem? Neměla na něho spolehat. To, když ho měla ráda? A nebyla to jen touha po dobrodružství? Zkraťme to. Co mám dělat? To, co jsem ti už dříve radil. Podívej se, to zrcadlo. A co v něm uvidí? Tvář, kterou si můžeš dovolit všechno na světě. Muž, na kterého se dnes ptáme, si zahrál ve filmu Mořská pana po boku Jiřiny Štěpničkové. Jako režisér spolupracoval s mnohými z tehdejších ženských hvězd a navázal s nimi i úzké soukromé vztahy. Filmové hvězdě Adině Mandlové nabídl i role v divadle. Zorka Janů, sestra Lídy Bárové, se kvůli němu dokonce pokusila o první sebevraždu. Od roku 1947 působil v Národním divadle jako režisér činohry po dobu 16 let. Stál u zrodu AMU, kde se stal profesorem vedoucím katedry a děkanem. K jeho žákům patřili i tito úspěšní současní herci. Narodil se před 110 lety a zemřel v roce 1974, den před Štědrým dnem.
Víte, kdo to byl? Své odpovědi volejte do pondělního poledne na telefonní číslo 2 61 13 47. Tři vylosovaní. Vím odpověď na naši soutěžní hádanku z minulého týdne. Zkraťme to. Co mám dělat? To, co jsem ti už dříve radil. Podívej se, to zrcadlo. A co v něm uvidí? Tvář, s kterou si můžeš dovolit všechno na světě. Herec, režisér a pedagog, který stál u zrodu AMU a kvůli kterému se pokusila sestra Lídy Bárové Zorka Janů o svoji první sebevraždu, byl František Salzer. No, jak jsem říkal, my už dnes teď víme, kdo to byl. Tohle je úryvek z kalendária, kdy právě byla soutěžní otázka, kdo to byl. A takhle popsali právě pana režiséra Františka Salzera, aby ho vlastně televizní diváci mohli poznat. Tak jsme vám chtěli pustit úryvek a já budu pokračovat, kdo to tedy vlastně byl. Nyní mi dovolte, abych vás krátce seznámil s rodinou pana Františka Salzera. Historické kořeny rodiny Salzerových jsou ve Strážném Novém Persku. Zde se v roce 1854 narodil František Salzer, zemřelý 16. května 1935 v Sušici. Po elementárním vzdělání František Salzer vstoupil do státní služby k finanční stráži, působil jako respicient například v Berouně či Novém Údolí u Českého Krumlova. Brzy ho však osud nasměroval v Sušici a 6. února roku 1894 se ve městě pod Svatoborem oženil s Žofí Motlovou. Tady linie s panem Motlem, s panem starostem. Dcerou Hostinského v Červených Vrcích a až 10. července 1895 se jim narodila dcera Amálie. Své další profesní působení poté již definitivně spojil se Šumavou po krátkém působení v Prášilech. Dne 2. června 1898 se tam narodil syn Ladislav. Získal hodnost vrchního finančního respicienta a přestěhoval se s rodinou do Sušice, kde definitivně zakotvil a profesně dále stoupal. Stal se vrchním komisařem 2. třídy a v roce 1917 vrchním komisařem 1. třídy. V Sušici vystřídal několik adres, například dům popisný číslo 2, a dne 30. srpna 1905 se v domě popisném číslo 15, dům Hlaváčku v ulici TGN, kde tedy bude osazena tato deska, tak se narodil druhorozený syn František. Osudy sourozenců Františka Salzera. Marie, to je nejstarší, narozená roku 1888, provdaná za Eduarda Baška, zemřela v roce 1969. A on poté hned řekl na té fotografii, abychom se zorientovali, kdo byl kdo. Mě to bylo také docela potíže, když jsem to musel nastudovat. Druhá Amálie, narozená roku 1895, se v roce 1918 prodala za Miloše Sedleckého, linie tedy Sedlecký, strýce dlouholetého vedoucího sušického loutkového divadla Vladimíra Sedleckého. A třetí Ladislav, narozen roku 1898, důstojník československé armády, který tragicky zahynul za okupace v roce 1943. Jeho dcerou je zde přítomna paní doktorka Eva Zahalová. Nutno ještě dodat, že František i Ladislav jsou absolventy Sušického gymnázia a František se již během studia zajímal o divadlo, respektive se mu ochotnicky věnoval. A já tady mám tady tu fotografii, vám popíšu. Zleva stojící nahoře Ladislav Salzer, vedle Jarmila Bašková, tedy dítě. Dále zleva stojící Miloš Václav Josef Sedlecký. Dále Amálie Božena Františka Sedlecká, rozená Salzerová, Marie Bašková, rozená Salzerová, zleva stojící. A teď zleva sedící pan Miloš Jan František Sedlecký, to je to první dítě, které tam můžete vidět, pan František Salzer, Jaromír Ladislav Eduard Sedlecký, druhé dítě, Žofie Salzerová, rozená Motlová, František Salzer starší, byla ta původní historická část, a Eduard Bašek. Ještě můžeme další fotografii. A tady vidíme Ladislava a Františka Salzerovi a bratry z fotografie někde okolo roku 1918. No a nyní předám slovo panu Davidovi Sedleckému, který vám připomene osobní, ale i profesní život Františka Salzera. Prosím.
Tu divadelní část. Divadelní působení Františka Salcera. Po absolvování Sušického gymnázia nastupuje na státní konzervatoř v Praze k profesoru Jaroslavu Hudkovi, což byl herec a režisér Národního divadla. A právě profesor Hudkovi Františka Salcera bere coby eléva do Národního divadla. Salcer působí také v divadelním studiu na stavu Legie mladých, nebo Legie malých, jsou uváděny oba názvy, spolu s Jiřinou Šejbalovou, Boušem Záhorským nebo hudebníkem Jaroslavem Ješkem. V roce 1924 nastupuje do Olomouckého divadla místo Otomara Korbeláře a můžeme pokročit k dalšímu snímku, kde je právě divadlo Olomouci, tam působil v jednotlivých funkcích, které vidíte na obrazovce. A v roce 1930 se oženil s herečkou a překladatelkou Evou Adamcovou, která byla členkou činohry Slovenského národního divadla. Vidíme je na té fotografii svíce dole. Můžeme pokročit dál k dalšímu působení Františka Salce. Divadla je to divadlo na Vinohrade, kde mezi roky 1930 a 1945 režíroval kolem 130 divadelních inscenací během té doby, rád uváděl světovou klasiku, zvláště hry Williama Shakespearea, ale také české autory. A hostování do Vinohradského divadla přivedl herce Jaroslava Marvana, Jiřinu Štěpníčkovou, Adinu Mandlovou a nebo Zorku Jamu, jak už jsme také mohli slyšet v kalendáři. Překročíme další. V snímku zde fotografie z divadla na Vinohrade, František Salcer je úplně na kraji. A spolu s ním je prostřed herec Vladimír Hlavatý, za ním herec Václav Vidra nebo herečka Růžena Šlemrová. Fotografii je takovou zajímavostí, že tuto fotografii pořídil slavný český fotograf Josef Sudek. Ještě máme tu jednu fotografii, to je během zkoušky na Vinohrade a spolu s Františkem Salcerem, který prostě je zde nápověda Martínek a osvětlovač Kodora. Tak pojďme dál. František Salcer dále působil dva roky v divadle 5. května, odkud už odešel do Národního divadla, jak zmiňoval pan starosta. A i zde prosím o přepnutí na další snímek. Tady to máme. Mezi roky 1947 a 1962 i zde uváděl rád Williama Shakespearea a další autory. A v roce 1962 odchází František Salcer do důchodu. Přepneme na další snímek. Nemůžeme určitě zapomenout na jeho pedagogickou činnost, kdy nejdříve působil na Pražské konzervatoři, ale zvláště na divadelní fakultě Akademie muzických umění, kde ve třech obdobích působil i ve funkci děkana a jeho žáky a žákyněmi byli mnozí významní umělci a umělkyně, vidíme na fotografiích a mnozí další. Budeme rádi, když k jeho pedagogické činnosti nám více řeknou naše milé dámy, paní Nadia Malinková, paní Markéta Jahodová v další části programu. Tak, přepneme dále. Přestože hlavním působištěm Františka Salcera bylo divadlo, tak několikrát se objevil také u filmu. Ukázku z filmu Mořská pana, kde s ním hrála Jiřina Štěpníčková, jste už viděli, z pořadu Kalendárium. Dále se režijně spolu podílel na filmu Pančo se žení, spolu s Rudolfem Rušínským. Tento film byl vytvářen na přelomu roku 1944 a 1945, dokonce poté dostal v roce 1946. A zajímavostí je, že producentem filmu byl Miloš Havel, který se snažil zaměstnat co nejvíce herců, aby jim pomohl uniknout totálnímu nasazení za války. Další film, ve kterém se František Salcer objevuje, je Janerová šípe. Zde v roli kancléře Šlika je to ten třetí obrázek v tom historickém kostýmu. Tady jsme vybrali do prezentace několik pohlednic osobní korespondence pana Salcera. Můžete si povšimnout jeho rukopisu. Zde je pozdrav, který posílá manželce Evě ze zájezdu do Paříže. Na dalším snímku je z té samé cesty, ovšem o několik dní později. Víte, že se účastnili scénárista Václav Wasserman a herečka Jiřina Štěpníčková.
dalším snímku je pozdrav od jeho bývalého studenta, režiséra Václava Hudečka. Z roku 1972. Zde pohlednice od jeho přátel, režiséra Petra Ornesta a herce Petra Lotara, pohled je zasílán ze Švýcarska, kde Petr Lotar žil. A na posledním snímku z pohledu je pozdrav z prosince roku 1974. Je to pohlednice odeslaná den před smrtí Františka Salcera. Jedná se o vánoční pozdrav. Můžete si povšimnout, že jeho druhá manželka na pohlednici podepsána není. A tím už přecházíme k závěru života Františka Salcera. V roce 1972 umírá jeho manželka Eva, se kterou byl ženatý přes 40 let od období působení divadla Olomouci. V roce 1973 se znovu oženil s manželkou Eliškou a on celý rok později umírá zcela izolován od rodiny, přátel, školy i divadla ve své vile na Břechovce. Na začátku roku 1975 se konalo poslední rozloučení v Národním divadle a místem posledního odpočinku Františka Salcera Vinohradský hřbitov, na kterém byla pořízena i tato fotografie. Tak můžeme pokročit, ale tady je několik zdrojů, ze kterých byla prezentace čerpána. Děkujeme vám za pozornost a pokračujeme v programu dále. Já děkuji panu Sedleckému. Tak to byl František Salcer. Byla by ale škoda, kdybychom teď neoslovili osoby na nejvýš povolané, tedy paní Kovalinkovou, paní Konvalinkovou a paní Jahodovou. A budeme moc rádi, když se s námi podělíte o jakékoliv vzpomínky na Františka Salcera. Děkuji za udělení slova. Strýc František se stal mým poručníkem v roce 1943, když zemřel tragicky přejet německým Wehrmacht autem můj otec Ladislav. Jeho manželka Františka Salcera byla teta Eva, která byla mojí motrou a po níž tedy také se jmenuji. Je pravda, že když jsem vyrůstala, jsem se příliš často se strýcem neviděla, protože byl velice silně zaměstnán, ale nicméně jsme se velice rádi stýkali v Praze při náhodných setkáních a potom hlavně, když jsem začala chodit do divadel, tak nás velice potěšilo pozvání na divadelní představení, které režíroval, a dodneska nemohu zapomenout na obrovský zážitek z představení Král Lír s hlavní postavou Zdenkem Štěpánkem. Strýc František byl milý, laskavý, ale bohužel měl tedy málo času, zejména na děti, a sám děti ani neměl. Teta Eva byla poměrně uzavřená, klidná, a tady jste si asi všimli na těch pohlednicích, že se nazývali doma Momoušku. Taky když vzájemně si říkali Momoušku, což jsem já zažila v době, když mě pozvali na felbabku, bylo mi asi 10 let, a na felbabce měli velikou zahradu s pěkným domkem a bazénem, a vedle nich byla ta zahrada s domkem a bazénem, kterou vlastnil Otomar Korbelář. Tam jsem se setkala s těmito dvěmi velikány divadelními a i s jejich manželkami. Tehdy Otomar Korbelář měl manželku Jarmilu, se kterou se bohužel tedy záhy rozvedl. A já jako dítě jsem si akorát, protože jsem znala už hezké herečky z divadel, jsem si říkala, jak je možné, že tak význační divadelníci mají poměrně nepříliš hezké manželky, a ještě teta Eva byla o 7 let starší než strýc.
Nicméně byla na mě hodná, já jsem se tam trošku nudila, protože tam bylo pro mě jedině psík Bujinka, který tedy neustále štěkal a já jsem měla v oblibě už teda velký psy. Takže mě to neuspokojilo. Ale nicméně na Befelbachu vzpomínám, protože ta byla hrozně hezká krajina, asi víte, je to tedy Pobrdí vlastně, je tam velice hezky. Potom, když jsem se setkala se strýcem ještě asi o 2 roky později v Sušici, tam jsem jezdila v tetě Máně na prázdniny a bývali jsme na Fufernách, tak tam jsem obdivovala, že velice často se tam objevovala s velice hezkými dámami, většinou to byly herečky nebo baletky a jednou se dokonce stalo, že tam byla krásná zrzavá herečka, říkalo se, že z 5. května, což tak v divadle 5. května, což odpovídá dobou. A potom Šumavské listy napsaly, že režisér Salzer tráví dovolenou v Sušici s nějakou přítelkyní. No a já měla sestřenici Jarmilku, která byla o 7 let starší a ta mi říkala, no to bude průšvih, protože jestli se to dovíte ta Eva, tak bude zle. A pak říkala, no oni si řeknou momoušku a bude to zase dobré. Já jsem tehda nad tím přemýšlela a s tou Jarmilkou jsme se radili, jak je možný, že ti tak význační divadelníci měli tak celkem nezvlášť hezké manželky a Jarmilka došla k závěru, že to vlastně je pro ně výhodné, protože stejně nejsou doma. A nakonec s hezkými ženami jsou ve styku při své práci celý čas a nakonec doma chtějí mít klid. Takže se uzavřelo, že tedy vlastně je to pro ně výhodné. No a pak tedy takové ty poslední zážitky, já jsem studovala medicínu a moc času nebylo, ale přece jenom občas jsem si našla čas, když jsme se sestřícem sešli v Praze a to musím říct, že velice rád si se mnou šel sednout do pražské hospůdky, zejména na Starém městě a tam jsme si dali skleničku vína a povídali on o divadle, já o medicíně a o tom, co budu dělat. A byl ke mně vždycky laskavý. Ještě musím snad říct, že on je vlastně příčinou, že jsem studovala medicínu a pak tedy se věnovala celý život zubům, protože mě napadlo po skončení gymnázia, že bych mohla studovat dějiny umění. A jela jsem tedy taky za strýcem, strýc byl děkanem DAMU a já mu říkala, možná, že by se mi trošku mohl pomoct, učím se dobře, připravuju se na to, měla jsem dědu malíře, takže jsem se uměním neustále zabývala, ale talent jsem neměla, abych sama něco provozovala. No a strýc mi to tak krásně rozmluvil, že jsem toho úmyslu nechala a bylo to asi dobře. Řekl mi, neotvíral se ročník ten rok a potom ještě mi řekl, že to víš, bude se brát 6 lidí a všechny děti umělců, kteří nemají talent, se chtějí dostat na dějiny umění. A jmenoval mi Hofmeistrovu dceru, nebo na to už si nepamatuju, a dceru pana Wericha, že se budou žádat o vstup na dějiny umění. Takže jsem toho nechala. No a potom vždycky mi strýc vykrádal o svých žácích, s tím jsem poznala, že on velice miloval svoje učitelské povolání, o žáky se zajímal, o jejich úspěchy. Já jsem se ptala na talenty, které má a v té době jsem se už právě dověděla, že jedním z velkých talentů, které si strýc považoval, byla paní Hana Macuchová a paní Naďa Konvalinková. A s paní Naďou Konvalinkovou jsem se ještě jednou setkala, i si to trošku pamatujeme, že v době, kdy strýc zemřel, tak jsem ve velikém chvatu přilítla do Motola, do krematoria. Bylo tam plno, takže jsem si říkala, no tak vydavatelci všichni přišli na jeho pohřeb. A vedle mě stála hezká mladá herečka a tekly obrovské slzy po obličeji. Byla to paní Naďa
konvalinková a skutečně bylo strašně líto, že její dobrý učitel umíral. Pak bohužel, jak tady bylo zmíněno, vzhledem k další manželce, poslední teda manželce za pár pánbu, protože tu si vybral skutečně ne asi moc dobře. A s tou jsem se viděla při takové zvláštní situaci, protože jsem šla navštívit strýce, když hrály moje děti turnaj na Dukle v Praze. Bylo to blízko Ořechovky, tak jsem tam letěla zvoním a někdo měl okna. Byla to nemoc vzhledná paní s černě obarvenými vlasy. A když jsem zvonila, tak se ptala, vy jste žákyně? Já říkám, ne, já nejsem žákyně, já jsem příbuzná. A to se jí příliš nějak moc nezdálo, ale nicméně mě pozvala nahoru, to jsem naposledy mluvila ze strýce. A pak jsem se dověděla, že se oženil a po roce zemřel. Takže to je asi tak všechno, co mohu říct o strýci, kterého jsem v podstatě viděla víc než svého tátu, protože ten mi zemřel v 8 letech. Takže děkuji za pozornost. Já děkuji a poprosím další. Já možná bych navázala na paní docentku, že František Salzer byl vlastně člověk, který mě přivedl k tomu k režii, protože jsem studovala herectví v ročníku s Naďou Konvalinkovou a ona si Boris pamatuje. Boris Hrezé, Vladnou Vaňkorovou, Jakou a tenkrát v posledním ročníku jsme nastudovali, nebo studovali moji spolužáci Calderonova Dámu z křídka a já jsem tam dělala asistenta režie. A když jsem asistovala, tak jsem seděla na kraji, v první řadě v hledišti a Salzer seděl prostě někde, teda se díval na nás, sledoval nás jako vedoucí našeho ročníku a pak měl připomínky a říká, víte, já mám pocit, že ta Margita to hraje víc než vy, jak jsem to prostě s nima hrála. A protože už v prvním ročníku jsem měla úraz kolene a za Salzerem přišel právě v tom čtvrtém ročníku jeho bývalý žák Jan Tůma, který v tu dobu dělal šéfrežiséra v brněnském rozhlase, jestli by mu nedal typ na režisér nebo režisérku. A tenkrát ten Salzer mu řekl, hele, v režisérském ročníku o nikom takovým nevím, kdo by měl zájem, ale mám tady jednu prostě studentku herectví a mě řekl, hele, já si myslím, že vy jste všechny dlouhý holky, celým ročníku jste, a tenkrát nebyla moda dlouhý hereček. Jo, Nadia měla šance, já mi dlouhý. A ty máš potom, zkus tu režii, já si myslím, že bys na to, a nechoď studovat. Pět let, to ztratíš pět let, jdi rovnou do té praxe, já tě tam doporučím do toho Brna. No a tak jsem začala, tam jsem prostě začala menšíma pořadama a tak dále. Takže on měl teda na to zřejmě nějaký nos, jo, prostě, a dovedl s těma lidma promluvit tak, že jsem to divadlo, sice velice, velice dlouho jsem ještě měla takový ty sny, že někde hrajete, že jsou tam naši profesoři, já nevím, co to je, kde to je, že už mám výstup a vůbec nevím, co budu říkat a tak to jako to jsem měla, to byl ten dluh vůči tomu. Tenkrát profesor Sklenčka mi to velice zazlíval, který nás teda neučil, ale taky on sledoval vždycky všechny. Jo, ta Sklenčka znám. No a ty jsi taky psala texty písniček, skládala si, pak si psala taky pohádky v tom Brně. No, on to všecko předvídá. A vím ještě, a pak ti už předám slovo, že ale dovedl být velice kritický, že když já jsem měla svoje absolventské představení, to byla nebezpečná křižovatka G.B. Priestleyho, na čem tam taky účinkovala.
tak jsem si tam pozvala nějaký příbuzný a teď jsem to před ním rozbalila, měla jsem tam hlavní roli. A on pak za mnou přišel po představení, jako vedoucí ročníku nás sledoval, prostě chodil na představení a jenom mi řekl, ty jsi se dneska dobře cítila, co? Uber. Tak, já si pamatuju úplně to první setkání, když jsme nastoupili, teda konečně jsme udělali ty zkoušky na DAMU, což teda prostě to byla výhra neuvěřitelná. Já si pamatuju, že to poslední kolo, že chodil telegram. A teď jsme si volali s Markétou, máš telegram, zatím nemám telegram. Ale jsme pečli, že žádný telegram. A najednou zazvonil pošťák, babička pekla koblíčky a nes telegram. Ani jsem ho neotevřela, vlítla jsem mu kolem krku, zasypala ho koblíčkama. Dali jsme mu panáka, no prostě radost. Pak jsem volala Markétě, tobě taky v zápětí přišel telegram, takový radosti. No a pak jsem teda nastoupil do toho prvního ročníku a na té první schůzce si to pamatuješ, byl pan dalšími prosím. Byla paní Vlasta Fabiánová a Václav Voska. Pana Vosku jsme měli teda jenom 2 roky, protože pak měl zákaz jako učit, což teda přes všechny zákazy tak tu školu mu aspoň mohli nebo nám mohli nechat, ale my jsme za ním chodili do divadla komorního, kde nám dával své lekce herecké stejně. No a takže tam ta první schůzka byla, kdy právě pan profesor Sancio a tyhle ti dva bardi nás chtěli od toho ještě herectví zradit, tak říkali, jestli si budete představit, co to je za profesi. Za prvé, protože budete nosit paruky, vypadají vám vlasy, budou vám svítit reflektory do očí, takže prostě za chvíli budete slep. To, že dámy budete muset chodit na jehlách, budete mít plochý nohy, kuří oka, prostě něco strašného. Z těch závěsů, jako ty, ten prach, to všechno budou dýchat vaše plíce, vy na to budete hůř než horníci. Když se otevře opona, všichni diváci na vás plivnou ty svoje bacily a budete furt nemocný, no prostě. Ale vy nikoho nás neodradili, my jsme stáli pevně, nastoupil nás 20 a my si prostě vzpomínal na Františka, na jeho laskavost, moudrost, citlivost a lidskost, jakou nás vedl těmi prvními kručky, kdy jsme teda jako začínali. Pamatuju ještě na takovou jednu příhodu, měli jsme etídu na 10 stupňů smíchu, nám zadali profesoři a byli jsme teda, nás bylo skoro 20, vidíš, že hodně nás bylo. Čili v té jedné skupině bylo 10. To bylo v prvním ročníku nebo v druhém, prostě to byly etidy, že se nepracovalo na textech, ale byla zadaná určitá situace a my jsme měli na to improvizovat. Tak my jsme si naše skupina, Markéta byla se mnou taky, si vymyslela, že jsme dali takhle 10 židlí, nakoupili jsme každý balíček dortu, nastoupili jsme, sedli jsme si na ty židle a teďko Hanuš Bor písknul a my jsme pomalinku začali rozbalovat ty dorty. A tam pan profesor vstal, co všichni vlastně moral, všichni se ještě narváno, že jo, spolužákama z jiných ročníků. No, a začali jsme tak rozbalovat a taky jsme si vzali první dortík. No, Hanuš písknul a někdo si kousnul, upadnul mu kousek, tak takhle vzal ten kousek a máznul ho druhýmu na tvář, jo? A to jsme se tak uchytli. Ten vzal taky kousek a máznul mu ho zpátky a ten zase vzal kousek, máznul ještě někoho. A vždycky jsme se trošinku zasmáli. No ovšem, za chvíli se rozpoutá tak neskutečná dortová bitva. A my jsme místo smíchu jsme se tak rozvášnili. Teď jsme se mydlili těma dortama, to lítalo na všechny strany, ale bylo prostě narežírováno, že až Hanuš až budou pod dorty jako už docela rozmačený, že Hanuš zase pískne, my sebereme zbytky dortu a půjdeme prostě na profesory, jo. Teď jsme šli a ten František tam seděl a říkal, a když už jsme hrozně se tvářící stáli nad nima přímo, tak František řekl, Hanuš, já mám brýle. Mohla se, že to přece jenom hodíme. No ty nám dali. Zaprvé to nešlo z vlasů, nešlo to ze šat, ale hlavně z těch šál sametových to a ještě jsme dostali nadáma, že jsme nesplnili úkol, ano. Protože dortová bitva musí být přesně na režii. To nejde improvizovat, jinak to není vtipný. Hlavně jsme se pobavili my. A pak naši spolužáci, kteří by tě vyskočili, ta druhá skupina na to jeviště a dojedli ty zbytky, které se ještě dali sníst. Já jsem opravdu měla takovou trému a František vždycky poznal, že to není lajdářství, ale že je to tréma. A prostě tak se snažil vždycky mě tak uvolnit, že nakonec prostě ze mě vždycky něco vymáčknul. I pan profesor spáčil, toho jsem se teda bála, Františka, já jsem se nebála. A teď jsme měli zase týdnu na jasovou radost.
A teď jsme přišli do jiné do studia, říkám Borisovi, máš ty jasovou rozhodu, že nemám dobu doma sám jasa, taková blbost. A škodili je jeden studia, máš jasovou, nemám jasovou, že sami doma jasa, tak jim to řekne, no tak jsme jim to řekli, že si nebude zítra jasová radost, letíte všichni. No tak druhý den jsme přišli, jsou hodně smutný, ve studii, každý máš něco, ale něco málo, tak já myslím, že ale už jako Okuněv tenkrát vyhrál ve sportce, jo, tak jásal, Láďa Kudla, ten zase byl ve sklípku na Moravě a našel sud a otevřel si ho a pak jásal. A já jsem pořád neměla, já jsem věděla, že když budu mít v ruce nějakou rekvizitu, že prostě mě to uvolní, no takže jsem měla jabko, teďko jsem tam měla, tak jsem vkousla do jabka, vtrhla jsem do té zkušebně a říkala, já mám takovou šílenou radost a v tom jsem si všimla, že mi zůstala jako klika v ruce. A ještě ke všemu mám kliku, ale když se začaly smát, já udělala kotrmelec a dostala jsem jivničku. Taky potom, když už jsme jako končili, tak za mnou František jednou přišel a říkal, že má velkou radost, že původně si myslím, že byl taková ta hvězdička, co tak jako vylítne jako naivečka a rychle zhasne, ale že je vděčný za to, že vidí, že mám i dramatický talent, komediální. A já dokonce mám ještě doma schovaný od Františka Salcera schovanou gratulaci k mojí svatbě s mým mužem, který tenkrát už chodil se svanáma do ročníku a za mnou přijde. František Salcer znal, takže takhle nás tak sledoval. Tak jsem moc ráda, že jsme se mohli o něm dozvědět víc, protože jako profesora jako jsme ho znali spíš, věděli jsme, že živě, ale tolik věcí jsem šťastná, že ještě si můžu tu vzpomínku na něj takhle doplnit. A já k tomu obrázku bych místo těch brýlí ještě dal tu neustálou cigaretu. Všichni naši profesoři kouřili a František Salcer nebyl ten poslední. Moc děkuji paní Záhlavové, paní Konvalinkové a paní Jahodové za srdečné vzpomínky. A na závěr jsme si pro vás připravili malé překvapení. Je to absolvent Sužického gymnázia Štěpán Potužák, nám zahraje dvě skladby, Love Me Like You Do a See You Again.
závěr bych rád poděkoval všem, co dnes si přišli připomenout významného rodáka, pana Františka Salcera. Chtěl bych poděkovat rodině Sedleckých za poskytnuté materiály. Chtěl bych poděkovat panu Jaromíru Potužákovi, což je absolvent Rosvítského gymnázia, který inicioval dnešní akci. Panu Zoubkovi za zotovení desky. Samozřejmě děkuji paní Mileně Nádmárové za organizaci dnešní vzpomínky. A rád bych ještě na závěr předal aspoň malou kytičku paní docence Záhlové, paní Nadě Konvalinkové a paní Markéty Jabrové. Dámy, děkujeme, že jste přijali. Ještě si nabídněte něco z rautu, aby nám tady nezbyly dobrovody. A ještě jednou všem vám moc děkuji.